Nevím, přátelé, Victory Road už nějakou část máme za sebou. A nějakou část máme před sebou, nečekaně. Ovšem, já si pamatuju, tady se musí set po zadku, tak tam budeme chtít až potom. Já jsem tam totiž vynechala nějakou paní. A tady jsou bez tak ještě i schody nahoru. Tak to se musíme vrátit. Doktora už jsme si odemkli. Tohle už jsme taky zmátili. A tyhle ty mravenci mě strašně, ale strašně serou. Asi se s nimi vůbec nebudu ničím bavit, protože já je prostě nemám pořád něčím látit. Respektive mám tím siritem ohněm, jenomže oni prostě i tak vydržej, že jsou na dvě rány. A i na to jedno kolo, na který oni se zmůžou, tak prostě mi úplně zmasakrujou. No, sejle mi aspoň při 44, to je taky pozitivní věc. Třeba to je jedno. Jo, a říkala jsem, že asi to chvíli, ty mě vezmu ten expisher. No. Asi jo. Asi určitě, protože sice nevím, kdo bude ten šestý, kdo půjde do ligy, ale Lirtima to určitě nebude. A tak ho ještě nechám udělat tu 44, nebo co to má na řadě. Tak, tadyhle paní. No. Tak. Uvidíme. Všechno se uvidíme. Tady jsou další schody nahoru. Tak by si člověk zapamatoval, kudy šel. Je, počkej, mluvím s tebou. Ukaž mi Pokémony. Ukaž mi Pokémony znamená rovnou jakože bojovat, jo? Jo. Behem. Jak se tohle točte? Kdo ví? Tak rychlejší bychom byli a stejně on se k tomu dostane. A my to samozřejmě nedáme, jak nečekáme. No tak to zkusíme s Salemem. To je nešikovné, a to je hodně nešikovné. Já jsem teď točí zrovna zahlédla, že ona mě dalšího teď bez pochyby pošle ohnivého. A já jsem si zevní útok právě odpravila. Giga Sauger, no, vidíš to, že se umíš trošku lepšatější léčit. No. Pořádný cucá v česta bylo děláme. Budu to na 41, a vývoj. Unifras, no to víš, že budu měnit, to tam jako nechám. Ale na koho? Lirtima má taky nějaký. A to má, no. Lirtima má, no. A to je tak asi všechno, co tomu můžu říct, protože silně pochybuji, že se k tomu dostane. A třeba bude šikovná, třeba použije, nevím, něco míru milovného. Třeba se netrefí. To je opravdu velmi míromilovné. Ještě, že má dobu zajít. Jo, ale dobrá, jako. Ty jsi moje šikulka. Ty si to zasloužíš, by tak skvělá. Ona chce do té ligy, já už to na něj úplně vidím. Tak, teď tam na mě půjde Lilligant. Ty jo, že by se, jako, tohle nebylo špatný, to co teď předvedla. A nevím, jestli to nemělo by být snadit, ale nebylo. Jako zachránilo by to. Hej, tak hele, seš ohnivá a duch. Travní útoky, jako by neměly být takovýhle úplně zabijácký, to se na mě nezlob. Si vůbec nezdala má slova k srdci.
Tak to směje řeč, já chci vývoj. Od toho dosta, jaký tady teď sebou mám. Jsem ti sympatická, to je fajn. Turu. Už jsme dlouho neviděli a neslyšeli. Co to bylo za zvuk? Nějaký útok, že by se naučila? Nenaučila. On je tady sice ten doktor za rohem, ale přijde mi to docela... Že by mě často zmátilo, kde si co jsem. Takže to využiju takhle. Já mám dva metry, co mám. Ještě 12, tak mám dost. Pojď sem ty moje. Šikovná. Šikovná malá, tak ji dotáhneme na 40, ať má pěkný čísličko. Něco jsme tady vynechali. Ah, je, výborně, tady je ten. Tady jsme byli. Myslím teda, že to je ono. Vypadá to tak. Že si otevřeme cestu. Je to tak, ne? S tou jsme bojovali už. Jo. Tak to je pozitivní věc. Pepertrank, OK. Ty jsem zatím nepotřebovala, nebo spíš nespotřebovala žádný. Hehe, neviděla, bak. Když to došlo takovou dobu. Hopla. Jsem tak dobrá. Že si to se mnou mý Pokémoni neustále chtějí rozdávat. Co to plácá? Tak si trochu užijeme. Co tady člověk nedozví? Petina. Aha, tady budou... To byl tam měl pičáce, já nemám úplně toho nejhoršího lepšího. Tak je pičně. To se na mě koukej, jak se ti líbí. Jak se ti jen chce. Takže kara v tuto chvíli samozřejmě odvoláváme. No to ale takový kus. A on má u sebe ten. Tak, ano, samozřejmě, že ohnívák. Ohnívák. Bychom ho měli sundat v zemí, když se ho nemá na vodu. Dobře. Snaž se. No to nebylo nic extra. Tohle bylo samozřejmě velice horší. Tak v tom případě tě prostě sejmeme vodou. Vodou, co to plácám? Vzduchem. A nebo čímkoliv se nám lehce. Tak, ještě vodovodní opici. No to tady vybaveni jsme, ale já vám budu muset doma. Siri ten Expeditost. Nebo akorát teda. Šlaky. Budeš na jednu? Budeš na jednu. Zbytečně. No to tady někam extra nevede. To bude nezum. Takže se teda stejně teďko musím vrátit, ale kam? Někde jsem něco vynechal, nějaký schody. Tam u ty ženský? Mám ten pocit. No, to akorát.
To akorát, to jsem vyrpí. Pojď po něm šoupnout šutříky. No. To byla fakt největší prča, kdybych ji nakonec sebou vzala a ona opravdu pak rozhodla nějaký úplně těžký souboj takovýhle. Tak, co pak to tady na nás vyskočilo? Něco bojového. Něco bojového. To by Karovi nemuselo dvakrát vadit, ale Karovi skoro nechtějit. Že mi teďka Ardera skopou do kuličky ovšem. Že? No, dobrý, to jsem přežila. Tak když už se vracím, tak stejně toho doktora určitě... Byly tam nějaký schody u toho doktora, nebo ne? No, že ty schody byly nějaký úplně ženský. Jo, já z nich jdu dolů, no tak to jo. Moje ta... A tam po těch schodech jsem... Jo, byla jsem tam, já ty byla, jsem to teď úplně ztratila, nevadí. Teď jdeme k tomu do toho, tam teď potřebujeme. Dáma se nebavím, jsem říkala. Vy teď už vůbec nereagujete ani na zem, ani na oheň, vzorko těžko. Nechci vás. Tak, vás hledám. A vede to tady, nebo to nevede? Vede, ale tam jsem byla. Ale nevadešla jsem asi až úplně nahoru. Ježiště, orientuj se. No, to už je úplně jiný. Ty jo. Já vím, že jsem tam po těch schodech od ženský šla dolů, ale nevím, jestli jsem říkala, že je tam zase moc rozboček a jestli jsem se vrátila nebo ne. Nepomínám si. Ale stejně mám takový pocit, že tady někde bylo něco takového, jakože musím stejně sjet po zadku dolů, že se asi stejně budu vracet. Teď jsem úplně ztratila směr. Jo, proto jdu sem. To je myslím ono, ne? Jak to jakoby ano, nikam nevede, ale my budeme vědět, že to vede z pozadku dolů. A teď to podělám tím, že si jdu tam, kde nemám. Vyšlo by to na stejno, dobře. Proč to tu je? A když jdeme okolo, tak... No teď nevím, to už máte jedno, prostě se tady vylečím a vysta. Ale stejně bych asi příště už došla tu lampičku vyměnit. Ale my jsme ještě furt neviděli boj, to bych chtěla se aspoň na ní jedno kouknout. Kara už určitě dopředu nechceme. Šupneme tam tu zrtěnku, když je taková čekovna. Kolikrát nebude ani ztrácet kolo teď. Takže já se vracím. Jo, zase jdu blbě. No nejdu úplně, já jsem se chtěla podívat. Jak to, že mě nepustíš, ty malá mrtvolina? Nemlaď mě mojí zrtěnku. No. Mama. Nechtě, nech pustí mě.
Honí mě tady ta mrcha hnusná galizna. Dobře, když chceš umlátit. Není až takový problém. Stejně teda zapsal se okolo doktora. Nic se o něm musím myslet, že jsem úplně idea, když kdykoliv jdu okolo, tak se léčím. Nicméně já si to zkusím zapamatovat, že jsem tam nedošla ty schody u ty ženský. Pak se tam vrátit. A nebo až uvidím to video, třeba uvidím, že jsem to došla, jenom si to nepamatuju. To by taky nebylo zlý. Tak tentokrát nahoru. Tak tady jsme o kabině nebyli. Tady se asi zase sjezdí dolů, tak nejdřív to tady vyberám. Počkej, nejdřív půjdeme sem ještě. Tady je propadnuvší most. A tady se musí z druhé strany, takže mě to asi nenechá úplně vynechat. Já tam za tu ženskou budu muset. Tak tím líp. Co máš ty pěkného? Malého a ne nebezpečného do zajista. Jo, že to, takže když nebereme dneska, tak to bude, no super. Vytýmko, tohle ne. Pojď sem, pojď se ukázat. Špídu, co ale. To vyšlo. No, tak to jsem rád. Nevím, co dělá, že je mi to úplně jedno. Iniciativu máš úplně prdu. Přehrály se ty kolečka. To zní jako něco ohnivýho, to nerada. No, tak nevím. Karem už to pokoušet nebudem, jsme viděli, že úplně neklaplo. Opatrně s tím lácením. Zrovna jdu od doktora. Ještě, že ho nemusím platit. To bych se asi úplně doplatil. Baranavarc. Sejlema na tebe. Necho. No, vidíš to. Takže jdeme zpět. No a když už teď teda vylezu ven, tak já asi provedu tu výměnu rovnou. Stejně už musím pak jinam. Zaletím asi pro druhého ducha. Vezmeme si XP share. Krabíka si potřebuju, to nevím, ale asi nejspíš... Nevím, to je... Jo, potřebuji, jsem to tam viděla. Ale fliky. A teď jsem viděla to, a víte, co je taky zajímavý? Furt je tady mám jakoby něčí počítač, nemám tam učený
To už většinou v tuhle dobu dávno víme, kdo ten počítač vymyslel. Tak, čup. A ty máš... Jo, ty máš ten Glyphs Eye. To si taky vím. Já jsem na tím přemýšlela, že by se někdo pěkně naexpíkoval. Kain. Tak, ještě tohle si vemám. Když už tady jdeme, tak co by ne. Možná bych si mohla koupit ještě nějaký to léčivo, trošku jsem vypotřebovala drobátko. Takhle jenom. Těhle potřebuji určitě už takhle. Hypertranky jsem zatím na to, kolik jich mám 22 tady. Ještě bych možná tutok. Tak. Ale šuš. Ne. Nebylo tam náhodou taky nějaký místo, jakože se tam muselo to sklaky sklouzávat a já jsem řekla, že se tam vrátím. Nebylo to tam u ty ženský? Počkej, teď jsem si tady zkrátila cestu a nevím kudy. Máma jsem řekla, že nehraju. Ježiš, lety, ty ne, ty už nebudeš vepředu. Ty budeš mít 40, tak jako tak. Už mi zase nechtějí pustit. Nedovoluj si na malýho krabíka, ty malá mrcha. Tak. Mrskneme si dopředu, koho my si tam dáme. A třeba Vanora. Někomu bychom měli dát ten Glyphs Eye, ať se pořádně na to, tak potom. Teďkom potřebuji se zorientovat. Aha! Tak teď jsem zmatená. Že nevím, kudy mám jít, já myslím, že tady. Jak na tom budete se surfem? Ježiš, ne, ten nejútok, ty. Doufám, že nebudou vlizet tyhle ty svině. Hele, ale aspoň se dají utopit na jedno ráno, ale ještě by to chtělo být rychlejší. No, tak já zatím rozdám ten expusher, když jsem si pro něj tak pěkně šla. Ještě speciál Angry bychom mohli rozhodně tadyhle Vanoru vydat. Tak teď se vypadneme na nějaký tyhle ty věci, jako magnety nebo tak. Teď budeme prostě úplně mega expit. No. Tak. Huch. A tady odce jsem se taky vracela už. Tak tady jsem měla i pozadku, já totiž musím někudy, tady se nedá. Já musím totiž někde přijít z druhé strany. Abych tam mohla posunout ten šutr. Tady jsem už klouzala dolů. Tam je to směrem k doktorovi. Ne? Kručí tě v břiše. Jenomže...
No tak, a. Kudy to tam musí jíst? Já se vybavuju právě to jedno místo. Ale vůbec nevím, kudy se tam šlo samozřejmě. No, pokud se tady valo nás chvíli nechám vepředu. Když už jdeme zase kolem našeho oblíbeného místečka. A tady taky pak musím někudy vyplout. No, doktor je okolo vás nějak živo. Se mi zdá. Téměř kdykoliv jdu okolo, ale mě tam někdo přepadne. To je tak otravný, oni prostě na všechno mají odpověď prostě. Tak, zpomíně tak. Ah, jde. Ale až bychom se dostali třeba na 46, tak i s Manorem třeba by eventuálně už konečně mohl být rychlejší než ty brablenci. Já budu pokoj. Svatý u nich. Tak co, jak to vypadá zde? A tady já už jsem se klouzala, ale tam to bylo potřeba. Jo, tady tohle to nikam nevede, že jo? Tady se pak šlo zase. Ne, nešlo. Tak no teď už mi nezbývá, tak to musím znovu být. Tak, přece jenom nahoru. Ty, že bych se chytla na vence do ligy, když jsou to takový svůjný. Otravný. No, jak zůstalo? Co to má znamenat? Předtím byli na... Je, on se prostě musí hryznout. On byl se nemčí level tam. Tam. Jo, takže tady musím nějak klub zati. A kudy to, kdyby to bylo, tak asi to by to zrovna nejde. Takže tady se musíme sjet. Tak tady to pokašlu tím, že si jdu na špatném místě. Tu aby si jela fakt až úplně dolů. Tak předpokládám, že jsem si jela dobře. Asi jo. Zase dvojí schody, ano, samozřejmě. Ne! Co to je za jeskyni? Pusťte mě tamhle. No, tak já nakonec musím snad sjet tím dlouhým nebo co? Ty já si snad začnu kreslit na putě. A to se nemůže být tak těžký. Teď jsem dobře. Tamhle někdo číhá. Hned si s ním popovídáme. Co by si řekl na tohle, když jsi psychicky částečně? No, lepší než voda, viď? Tak, s kým pak jsme to ještě nebojovali? No. Brokolos. Zaplavej si.
Že si tebe zase obopruzovat s tím tvým. Ale už. Nebo zajít, ale co už. Jo. Tak, to ti patří. Udělej si 46. Krásné a veselé sily 46, no prosím. Saplarank. No, to jsem teda teď na to zvedala. Co si s tím počnu? Elektrikáři. On se umí nadnášet. Svíně, au. Hele, tak už co? Toxína na něj. Kdyby nic jinýho, tak nám aspoň takhle posloužíš. Štomštos. Mohli bychom se poléčit. Možná trošku víc, bychom se mohli poléčit. Ale co už. Bych si chtěla totiž na něj vyzkoušet, nebo nevyzkoušet, už jsem to dělala, ale chtěla bych si. Ale to nějaký jiný útok. Dostaneme se k tomu, asi dá co. Dostaneme. Pač to na něj bude účinkovat dvakrát tolik, když je už otrávený. Tak a teď asi kár už, ale nevadí. Tak, koho tam vidíme? Nikoho. Aha, škoda, to byla taková... Takový kousek jenom. Hyperhealer. Já teď musím užít blébr. Blébr, kde pak ho mám? Tutěs. Taky musím podívat, abych stihla zužitko, než tady budou 50ky naskakovat. Tam ten AP plus. Nějaký útok, který ho není mnoho a je šikovný, abychom si ho navýšili. Tak, na tebe jsme řekli, že funguje tohle. Krásně přímo. Ještě je tady něco. Karbon, no vidíš, to taky potřebujeme zužit skoro, než budou pojedy. No tak. Mohu konstatovat, že ještě stále nejsem rychlejší než ty blbý. Problemci. Iniciativa. Když jsme u toho. Tak si poradíme takhle třeba možná i eventuálně. Tak hledáme ještě totiž jedno schody. Nejlíbí se do dolů, pač tam ještě zůstal nějaké cosi na zemi. Tam u toho bojového trenéra. Tady se budu zase šoupat. To jsme tady. To znamená, že se ještě musím asi nejspíš vrátit. Počkej, tak to vede, ale asi tak přece jenom ještě budu muset asi jít tam. Tohle se taky dělá špatně z představy, že by se měla sjet po zadku. Tak moment. Takže to tady teda přece jenom navazuje tadyhle dolů. Asi, nebo co?
jako... Ježiš. Ježiš. Takže já vůbec nevím, že tady seš. Terakion. Jejda. kamenej a bojovej. Za třetice všeho dobrého, tak počkej, kamenej a bojovej, říkáš. Tak to bychom tam skoro toho Vanora mohli nechat. Chytat mám čip, no tak jo. To mě nikdo nevaroval, že tady něco takového. Takhle prostě najednou, jako. Prostě najednou legenda, jako. Já jestli se nehrotím, ale když už jsem si dva chytla, tak jako. Co se nebudeme dělat. Že toho třetího nechceme, že? Tak, popálit asi není úplně to, co bychom chtěli. Juj, sakra, holku, ty seš na něj trošku moc. Co teď? Trošku tě voděbat, to jsme potřebovali, proč máš rektahant, to teda mi není jasný. Tak, tohle je docela ideální. Tady jsme to nepřehnali, ale jak si blbaté je, že ho nemáme už jak... Jedině, že by se jako sporozoval o tu syry, tak a dost. Tak to už se asi nestane, no. To nevadí. A nic jiného. Necháme tam toho Avanora, ten je docela... To je jeho blbý Heimzahlung. Tak, co máme za ničky pěkné. Timerball. To by asi teď nefungovalo. Netspell, Vasilkev, není tam případ. Floodball. Dá se to brát, že začátek boje ještě. Je blbé, že nemáme pak nic na uspání, na selektizování a tak. No. To se fakt jako šíklo. Toho zbavíme, stejně to nepotřebujeme. Tak. Tyhle zase by se nám... Aby mu nedošli. Pinstrbal by taky mohl eventuálně fungovat, protože jsme v jeskyni. Taky ne. Byl super, ale to pokrval určitě ne. Tak začneme po něm výdrbal. Tesson Art, bude se to brát jako, že už mám stejnou... Dva stejné legendární, nebo obdobná teda. Fakt? Jakože fakt? No fakt, že? Ok. No i když tak mám všechny a může veselé nechat počítači, no. Takže. Tak, odkračíme veselé. Neumřel mi u toho nahoru někdo tragicky. Můžel si říct. Tak počkej. Ještě teda musíme... To, ještě musíme se tam se pozadku tam u tý, co se bojí, se pozadku. Nebo ne? Jsem to úplně zapomněla, byli jsme tam u toho, nebyli ještě furt, že jo? Takže musím se pozadku. Musím se pozadku, pak se vrátit nahoru a pak už je teda nejspíš cesta rovnou k lze. Akorát, že se nám čas krátí už trošku. Ještě kousek si dáme. Jo, mám se tady dokonce dvě cesty na sjíždění. Jdeme. A to se netrefilo. Jo, počkej, tady taky mám být. Taky vždycky zjištění.
Teda se nahoře ještě na kopečku. Nehraju. Tohleto. Za ty římsy vždycky, to je... Cink, cink. Já chci vidět, co je nahoře ještě. Už bych potřebovala to ukončit. Tak co, jsme rychlejší už konečně. Jsme odvalili vejš. Ne, prostě nejsme rychlejší. Prostě nejsme rychlejší, aspoň že nám to nic neudělalo. No. Doufám, že aspoň uhoříš. Je to to. No, tak hurá. Rachunklovo, děkuji. Tak výborně, takže já příště už si teda nějak dojdeme ten zbytek, já tady určitě zase budu ještě bloudit, ale to nevadí. To budeme pokračovat příště. Tak zatím čau.